Web na WordPressu je minulost, je těžkopádné, je drahé. Budoucnost naopak patří no-code aplikacím v čele s Webflow. A tohle je první díl proč. A hned pěkně sostra o penězích, protože Webflow vám dokáže ušetřit až polovinu nákladů na váš nový web. No-code aplikace se vyznačují tím, že jsou zkrátka no-code. To znamená, nemusíte psát stovky až tisíce řádků ručně. Funguje totiž tak, že na plátno přetahujete funkční prvky a dále s nima pracujete tak, jak potřebujete. Je pravda, že například v podobě zmíněného Webflow, pokud nemáte základy kodeřiny, pravděpodobně web od nuly nepostaví. Přesto dokážete ušetřit například oproti zmíněnému WordPressu až o 50% nákladů. Důležité také je, že to většinou má v rukou přímo designer. To znamená, nemusíte se s nikým dohadovat, jestli to vypadá stejně tak, jak to vypadalo od designera. A co teprve systém komponent? Funguje to totiž tak, že se vytvoří sada komponent a vy, jako klient, like, si z nich poskládáte například landing page. Hned na ní pak můžete nasměřovat PPC kampaně s textem, který vám například napsalo AIčko, a můžete tak rychle otestovat své nápady, strategie a kampaně. Za mých víc než 15 let při tvorbě webových stránek bych jen těžko hledal podobný game changer, jako to, co udělali no-code aplikace v čele s Webflow. Tak zas někdy příště o tom, co mě baví a živí, což je primárně Webflow, no-code aplikace, design nebo umělá inteligence. Já jsem Pavel Švejda, jsem digitální řemeslník a budu se na vás těšit příště. Mějte se.